Takže čau čau lidi, já vás vítám u mýho dalšího let's play ze hry Cesta kolem světa z 80 dní. No a v minulém díle jsme skončili tady u toho, jak jsme si vzali tu zprávu a peníze. Takže v dnešním díle si ji přehrajeme a uvidíme, co bude dál. A ještě jsem chtěl říct na začátek dílu, že v každém díle se pokusím natočit jeden díl, pokud ne víc. Takže můžeme mít na to, jdem si přehrát tu zprávu. Takže teď vám tady teď ten strýček Matthew bude něco povídat, tak si to užijte. My dear nephew, by now you have arrived in Cairo on your first mission. I cannot thank you enough for your help saving my reputation and title of pulsative inventor. Therefore, I won't even try. The patent for one of my most important inventions lays somewhere in that lovely city. Due to circumstances beyond my control, I cannot tell you anything about how the patent was lost. I must tell you even less about the events that occurred during my stay there. Still, what kind of favorite uncle would I be if I left you totally clueless? Therefore, I advise you to find a man named Yusuf. He's a stallholder from the bazaar. I believe he is still a loyal friend, since I don't think I owe him money. I'm sure he'll be able to shed some light on a dark situation. I wish you all the best, my nephew. Good luck. Dobře, takže jsme to teda nějak doposlechli a uložila se nám hra, takže můžeme jít dál. Vzal jsem si tu zprávu. Nevím, k čemu nám ještě bude. Takže můžeme jít. Ne, já nechci. Teď tady bude zase trošku debatit, no. A to mě nikdy moc nebavilo, takže si to teda užijte, no. On nám řekne podrobnosti o dalším úkolu a tak. Takže. Hello, young man. May I have a word with you? Sure. From your dapper attire, I can tell you're a great traveler. You could say that. I'm making a trip around the world. Wonderful, perfect. You're exactly the type of lad I've been looking for. Sorry, I don't swing that way. Not that there's anything wrong with that. No. My name is Mac Haroni, member of GPAC, the Guild for Promotion and Acceptance of the Kilt. Our goal is to promote Scottish tartan throughout the globe. Catchy name. Let me guess, you want a donation? Better. I suggest you join our guild. We have satellite branches in every corner of the globe. We provide assistance to all members anywhere 24/7. I can tell you're interested. I'm betting you won't take no for an answer. Exactly. And in return, all we ask of you is to convince all non-believers in the countries you visit of the vast benefits of wearing kilts. Well, it's kind of a strange membership fee. Still, I need all the help I can get, so I accept. In fact, I'm searching for a certain shopkeeper named Yusuf. I'm betting you can help me uncover him. Yusuf the merchant? Of course! Who doesn't know Yusuf? Do you know where he is? We can start our business right now! You take these instructions for wrapping a kilt to four of my guild brothers, who are at this moment walking in the city. But what about Yusuf the Later! Finish your mission, and then we'll talk. See you later, and again, congratulations on joining our just cause. Sounds like I got duped, and this'll be a lot of work. Oh well, as long as I'm not on an annoying mailing list. Dobře, takže v minulém díle jsem říkal, že sakra, že si koupím něco jiného než ten koberec a bude to právě tohle auto. I když mohla by to být jedna tady z těch věcí. Sorry, velbloude. No, ale koupím si to auto. Příště to bude. Of course, sir. To jsem nechtěl. No, to je jedno. Příště to bude tamhle to s tím. No prostě tady to jezdící kolo. No uvidíme, jak se vám to bude líbit. Mám to už koupený nebo ne? Ne, nemám. Teď už to mám koupený.
nastoupíme a můžeme jet. Takže počkat, máme rozjet, nebo máme... Ou, nebudu vidět, máme rozníst tady ty knížky, co teď máme. A až je roznesem, tak nás pustí k tomu kupci Yusufovi, nebo jak se jmenuje. Takže tady zaparkujeme, jenom tak letmo. A jdem to rychle odníst. Ne, nechtěl jsem nastoupit. Sakra. Tak, co potřebuji? Ne, nechoď k té motorce, nebo co to je. Příkolka, lomeno motorka, nevím, co tomu říká. Tady potřebujeme ty deníky. Tak a vem si ho. A ne, vem si ho. Do you know something about Yusuf? Ah, you're also a member. Way cool dude. If you find him, the secret password is the unforeseen doesn't exist. Oops. I guess it's not such a secret. No, ale jsem se, že si ji neveme, ale vzal si ji nakonec, takže pohoda. Tak, jdem dál. Nevím, jakým pořadí to vemem, asi prostě to, co bude nejblíž. A kde mám tu mapu? Jo, tamhle nahoře. Takže teď pojedem za tím modrým. Teď to máme za sebou, protože to si pamatuju, že je to daleko. Nebo aspoň teď. Je to fakt to, co si myslím. Má na hlavě citrony. Fakt. Opravdu. Je to dobrá móda, no, líbí se mi to, ale... No, je to trošku zajímavý. Asi týdlo na hlavě. No, jinak jde. Sakra, já s tím neumím řídit. Ale absolutně vůbec. Ne. Proč tady mají ty blbý stromy? Úplně z ničeho nic. A tady už jsme přijeli. Nebo jsem už nepřijeli. Ale ona má taky citrony. Můžu se podívat zblízka. Jak se s ním můžeš bavit? No, tak já radši odejdu. Pomalečku. Vyskáču na schodech jako žába. Absolutně pomalý. Musím se najít lepší způsob. A teď jsem do toho opravdu hodně fouknul, takže se omlouvám. Co máme v inventáři? Zprávu, knížky, peníze, nůž a tyč. Zajímalo by mě, na co ještě využijem tu tyč. Tak, co to je? Klacík. Tak co máte tady? Peníze! To se hodí. On zase tancuje, že jo? On zase tancuje. I když to bylo jenom... No, bylo to pajda. To už je něco. V těch zlatých, takže... Tam dole je ten náš... Nebo ten jeden z té party. Tamhle už ho můžete vidět, v tom fialovém. Nebo růžovým. Tam asi ne, co? Ne. Dobře. Stačí jen říct. Tak, vezmem si ty knížky do ruky. Nebo manuály. Bože, ty jsi nějaký divný. Trošku přetěle, co? No, já vem si, no. Do you know something about Yusuf? Ah, you're also a member. Way cool dude. His shop is in the bazaar, which makes sense if you think about it. Ach jo. Počkáte, já můžu jít tudy. Ne, nemůžu. Ach jo. Proč to nezjednodušili? Aspoň trošku. No, aspoň trošku, no. Tak, jdem. Doufám, že jdu správně. Nejdu správně. Bože, tady to je patlanice. Blbě postavený. Kdo tohle postavil? By mě zajímalo. Ať můžu použít tady tu tyč. Tak. No a můžem si tady povídat s těma chlápkama. Jo! No, ty jsi mi toho řek. A co mi řekneš ty? So what? No, chci si popovídat. So what?
Aha, takže ty mi nic neřekneš, jo. Vyskočíme schody. No, myslím si, že na prohledávání tady těch různých staveb budeme mít dost času. A zatím si myslím, že už můžeme pokračovat, takže... Ještě dvě knížky. No, dvě knížky ne, vlastně ty dva manuály. Jo. Ne. Manuál k balení skotských sukní. Kdo by to sakra potřeboval? Ach jo. A už to vlastně kupovat nemusím, takže... Pohoda. Myslím, že něco kutí. Rychle, pryč. Pryč. Tak, kde je další? To by mě opravdu zajímalo. Tyhle energie nám utíká hodně rychle. Což znamená, že se budeme muset zase vyspat. A ještě vám řeknu, když budeme mít tu energii úplně na červeném, nebo skoro na nule, tak vlastně budeme usínat. A budeme spát na zemi. To není tam, že ne? Musím je tady s tím zvláštním kolečkem. Teda tříkolkou. Sem. Počkej, kam zase zmizel? Myslím, že to má tady. Jo, má to tady, dobrý. Tak. Vem si to do ruky. Tyjo, já si nemůžu zvyknout, že běžím shiftem. A ne mezelníkem. Tak dělej, pojď. Do you know something about Yusuf? Ah, you're also a member. Way cool dude. I know his shop. It's the Reform Club. Dobře, dík. Jak jste si mohli všimnout, tak všichni tady z těch skautských něco mohli, nebo řekli vlastně nějakou informaci o tom jeho obchodě. A uvidíme, co řekne ten poslední, který ho teď uvidíme. Ještě máme jeden, takže jdem mu to dát. Jak vidíte, tak tato hra je fakt úplně úžasná. Ty lidi všude... já jsem tě hledal. Takže koupíme si jeden hot dog. Doufám, že nám to přidá aspoň trošku energie. Neříkám, že jsme na tom nějak hrozně, ale... No, nikdy nevíte. Takže dej mi ho. Hello, can I buy this one? Salam alaikum. A jo, salam alaikum. Tak, jedem dál. Stup, jedem. To má tak pomalý zpomalení, teda zrychlení. Že by se z toho člověk potento. No kde seš, sakra? Bože můj. Ale jako tady to je fakt dobrý předchůdce dnešních motorek. Alias aut. Nevím čeho. Protože tady to je fakt taková smíšenina. Tam mám ten deník. Ne, já jsem nechtěl nastoupit. Ach jo. Takže zase ven. A vem si to. Do you know something about Yusuf? Ah, you're also a member. We cool dude. Isn't it obvious? Use the staircase. Tak, ok, takže tady ten menší úkol je splněný, ale hlavní úkol byl, že máme najít kupce Josefa, nebo jak se jmenuje. Yusuf. Tak, takže musíme jít po schodech, což znamená tamhle dopředu. Pokud vím, nebo aspoň pokud si pamatuju. Takže... Velbloudu si koupíme příště. Takže teď to točím doleva. Pokud to půjde. A tady doprava, že jo? Jo. Trošku jsem se tady rozjel. Já chci jenom normálně jet, tohle to není auto. Teda, tříkolka. Zlatý tříkolky, co jsme mývali my. Tak jdem. Všechno máme úspěšně rozdaný. A můžeme jít za kupcem Josefem, nebo jak se jmenuje. To si pro tebe. Jo, takže ten si s váma taky popovídá. Takže si to taky užijte. Ty
mě nevidíš. Dobře, další hlavní úkol splněný. Tak si teda promluvíme. Hello, is this the shop of Yusuf, the Hello, salam alaikum. Welcome, my dear foreign friend, to my humble shop, internationally renowned for its variety and value. It is my lot in life to satisfy my customers. So, what can I do you for? Today we are having a 2-for-1 sale on slippers made from authentic Nile crocodile droppings. King Pat himself had a pair. Tempting, but no. I see you are a man of discriminating taste. Luckily, I have the most extraordinary collector's item in the universe. Look at this hand-stuffed Yeti's foot, over 300 years old, yet in mint condition. It can be yours, my friend, for a mere 22 dinars. On the life of my camel, I am practically giving it away. Yalla, so what do you say? Oh, you know, the unforeseen doesn't exist. Ah, so you are looking for the most valuable item of all, information. What do you seek? I'm in Cairo to find the patent for one of my Uncle Matthew's inventions. I believe you know him. My great friend Matthew, we were a wonderful team. His brain and my marketing skills. He was a great inventor, but didn't have my flair for business. You can't do anything these days without funding and PR. Yes, I see you're a true salesman. Can you help me? I will gladly introduce you to an old acquaintance of your uncle, an archaeologist named Otto. He is German, so you know he is more than a bit eccentric. Still, he can be of assistance. Fine then, take me to him. As a testimony to our friendship, I will give you a fantastic discount on this magnificent authentic copy of the cap of the brother of Ramses 121st. It is made entirely from the finest Nile rat, hand-peeled over 2,000 years ago. Cleopatra herself would kill for such an item. Okay. You know, it's because of your uncle I opened my shop. I almost feel guilty about taking your money. With his invention, we could find a lot of archaeological items and easily sell them. But pay attention, we only sold items of a little value and just to honest, passionate collectors. Everything was all right until your uncle argued with Ethan Fairberry, the proconsul at this time, a real bandit. Your uncle and his invention were an obstacle for the proconsul's traffic of archaeological treasures. What a scandal! An outlaw proconsul! Now I only sell copies. For example, I got the authentic copy of the Cleopatra's training bra. Are you interested? Here we are. Here is the entrance to the necropolis where Otto worked. You just have to go down this passage here. Follow me. Aha! Mr. Yusuf! At last we meet again. Yallah! It seems as if fate has parted on me today. I had the pleasure of walking past your shop, my dear friend, and it seems that you've broken your word and our agreement. Don't play the innocent with me. Your tawdry shop is still called the Reform Club. It is. I haven't had time to buy the paint. My assistant, my lazy cousin Fatima, has been laid up with a triple hernia. No excuses. I paid you to get rid of that infamous name in honor of my father's memory. Your father? I am the son of the famous detective... Sherlock Holmes? Columbo? No, you imbecile. I'm talking about the famous Inspector Fix. He was ridiculed by Phileas Fogg, that dandy amateur with his insulting trip around the world. I am sure Yusuf will cover the name soon. In the meantime, you might want to consider therapy. We'll be on our way now. Oh, no. I have the sacred duty of recovering the honor of my father by erasing every trace of Fogg's treachery. As long as my name is Stuart Fix, Yusuf will do what I tell him to do. If not, you'll just see what a fix is capable of. Be careful. He has a long reach and his temper is even worse than his breath. He could confiscate my precious antique. Go on along. I will catch up with you later. Tak dobře. Takže v příštím díle se teda rozvíme, co se skrývá za těmi dveřmi. A to by mohlo být pro tenhle díl všechno. Takže já se s váma pro dnešek rozloučím. Ještě si koupím ten vynikající hot dog. Neboli... Hello, can I buy this one? Salam alaikum. Neboli krysí pochoutka. No a rozloučím se teda s váma. Takže se mějte krásně a čau.